Mosty u Jablunkova. Mosty kolo Jablunkova. Příští stanice Bocanovice. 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 Příští stanice Návsí. Navše. Návsí. Navše. Příští stanice Hrádek. Grudek. Hrádek. Grudek. Příští stanice Bystřice. Bystřica. Bystřice. Bystřica. Příští stanice Vendrině. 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 Příští stanice Třinec centrum. Třinec centrum. Třinec centrum. Třinec centrum. Příští stanice Třinec. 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 Příští stanice Třinec Konská. Třinec Konská. Třinec Konská. Třinec Konská. Příští stanice Ropice zastávka. Ropice přistánek. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Ropice zastávka. Ropice přistánek. Zastavíme. Ropice zastávka. Ropice přistánek. Příští stanice Český Těšín. Český Češin. Český Těšín. Český Češin. Příští stanice Chotěbus, Kocovenc. Chotěbus, Kocovenc. Příští stanice Louky nad Olší. Louky nad Olší. Příští stanice Karviná, hlavní nádraží. Karviná, hlavní nádraží.
Příští stanice Dětmarovice. Dětmarovice. Příští stanice Dolní Lutyně. Dolní Lutyně. Příští stanice Bohumín. Bohumín. Příští stanice Ostrava Hlavní nádraží. Ostrava Hlavní nádraží. Příští stanice Ostrava Mariánské hory. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Ostrava Mariánské hory. Zastávka na znamení. Příští stanice Ostrava Svinov. Konečná stanice. Ostrava Svinov. Konečná stanice. Prosíme, vystupte.